Máš mou pravdu spousty příběhů, stejně i svůj v nich můžeš číst. Okouzlí cizí žena lásku tvou, to s kým jste si souzeni, tak jak to nést, kde návod vzít? Jenom si vzpomeň, jednou přijela tak zimní královna. Malýho kluka odvezla na saních. Gerda pláče, volá Káj, Káj má srdce studený. Malá Gerda musí ho zachránit.